Zdarec, vítám tě u dalšího videa a zároveň i u další ochutnávky na tomto kanále. Dneska půjde o ochutnávku na Kakao Fuelix od MG Fitmana a dlouho jsem si tohle chtěl objednat, ale nějak jsem na to zapomněl a objednal jsem si to až pár dnů zpátky. Včera mi to dorazilo, dneska jsem si to byl vyzvednout do Zboxu, klasika u mě, všechno do Zboxu, když to jde. A já už jsem viděl nějaký ochutnávky u ostatních youtuberů, jako je třeba Bigge. Bigge si to dával s vodou a asi ti dva další youtubeři, u kterých jsem to viděl, tak to měli taky s vodou. Může mi někdo vysvětlit, od kdy se dává kakao s vodou? Kakao se snad dává s mlékem, je to chutnější. Nevím, jestli to má nějaký výhody, jestli to je třeba zdravější, když si to člověk dá s vodou, nevím. Ale prostě kakao jedině s mlékem. Tohle není klasický kakao, mělo by to být nějaký zdravější, měly by tam být nějaký houby. Já se v tom složení nějak vůbec nevyznám. Každopádně vám tady když tak nechám screenshot, který možná pravděpodobně teďka můžete vidět, co to všechno obsahuje, jaký tam je složení a podobně. Mělo by to být na 20 porcí, jo, což nevím, nebyla v tom žádná odměrka, nic takového. Jestli jako 20 lžic, nevím vůbec. Každopádně vyšlo mě to cca na 5 kilo a za mě je to v pohodě cena, i přesto, že to je jako fakt malinký. Tak za mě je to v pohodě cena za to, co to všechno obsahuje. Jak říkám, mělo by to být zdravější, takže tam jsou určitě nějaký zdraví suroviny, které nejsou určitě zrovna levný k sehnání, nejsou zrovna nejlevnější, takže tu cenu nějakým způsobem chápu a překousnu to. Chtěl jsem to ochutnat, proto jsem si objednal tady tu jednu krabičku. No a já už to nebudu nějak obkecávat, pokud tu ještě nemáš odběr, tak ho dej. Pokud se ti toto video bude líbit, zanech like, popřípadě napiš nějaký komentář. Já si to kakao jdu připravit, samozřejmě s mlékem, jedině s mlékem kakao a jdeme to ochutnat. Ještě bych chtěl dodat, že to kakao vypadá nějak prostě jako klasický kakao. Po čuchu, tak už tam jde nějak zprva, co jsem to rozbalil, tak už tam šlo hnedka poznat, že je to něčím doplněný, že to prostě není klasický granko. Jo. Necítím z toho tolik tu sladkost vůbec, nevím ani jestli tam je, pravděpodobně tam cukr není. Jo, to se tady píše, bez cukru slazeno stevia, takže je to slazený vlastně jako ty Fuelix drinky, tak i toto je slazeno stevia. Je to nějaká ashwagandha a vitamin C, prostě jsou tady nějaký vitamíny, jsou tady nějaký biofunkční houby. Celkem mě zajímá ta chuť, takže jdeme na to. Cítím z toho kakao, ale je tam prostě něco navíc a nedokážu absolutně popsat, co to je. Jako kakao to chutná, překvapivě je to kakao, ale má to takovou zajímavější chuť. Mám to ještě takový teplý, nemám to přímo horký, ale ohříval jsem si to, protože kakao se má pít jedině teplý. Vím, jsou lidi, kteří pijou studený, nebudu kecat, já jsem si párkrát dal taky studený kakao, ale prostě správně by mělo být teplý. Jde poznat, že tam je něco bio. Prostě má to takovou bio chuť, ale zároveň tam fakt cítím to kakao. Je to takový jemně sladký, není to sladký ani moc, je to fakt jako decentně sladký, což já upřímně mám rád sladší, to můžete vědět, pokud koukáte na moje ochutnávky. Já prostě miluju sladký nápoje, takže já jakmile mám něco sladkého, já to prostě zbožňuju, ale tohle mi taky chutná. A neříkám to jenom proto, že MG Fitman, toto je můj upřímný názor, já kdyby mě to nechutnalo, tak se tady z toho zgrcám prostě a na rovinu řeknu, že ne, toto prostě ne, ale tohle mě fakt chutná. Takhle, na tom spodku jsem tam toho měl teďka trošku víc, toho kaká. Jsou hodně lidi zvyklí, vím, že je dost lidí, kteří si dají jenom tak lžičku kaká do pusy, jenom tak jako na chuť. Já jsem kolikrát taky si dal, co si budem. Tak u tohohle si to nedokážu představit, protože ten konec, jak už jsem tam toho měl trošku více, je to takový, nemá to prostě tu chuť, není to tak sladký jako klasický granko,
Takže u tohohle si to nedokážu představit si dát jenom tak prostě lžičku kaká do pusy. Každopádně tohle mě celkem i překvapilo. Určitě pokud vám nepřijde 5 kilo za takovýhle malinký balení hodně, nebo pokud to prostě chcete vyzkoušet, ať to stojí třeba i litr, to zas přeháním, to by bylo moc, ale chápete, prostě pokud to chcete vyzkoušet a nezáleží vám na ceně, klidně to vyzkoušejte. Já tohle určitě budu teďka pít, já to určitě spotřebuju, takže to budu teď pravidelně, asi ne každý den, ale prostě jednou za čas si dám. A jak říkám, pokud chceš ochutnat zdravou verzi kaká, tak jedině můžu doporučit, na Brain Marketu se to dá koupit, já jsem si to tam objednával cca 2 dny zpátky a jsem s tím naprosto spokojený. Fakt je to dobrý, je to zdravý, nechutná to jenom jako obyčejný kakao, jsou tam prostě cítit nějaký ty bio věci, nějaký ty zdravější prostě věci tam jsou cítit a za mě to je dobře. No a tohle by bylo od tohle videa všechno. Pokud si tak ještě neudělal, určitě tu dej like, napiš třeba nějaký komentář, dej odběr, pokud ještě nemáš, protože tu bude spousta dalších ochutnávek, nějaký unboxingy, nějaký vlogy, prostě lifestyle content, jak má být. No a vidíme se spolu zase u dalšího videa. Čus.